Tady se fotí pekuň na vole. A co to? Já jsem píča vole, já jsem se ani do něj netrhl, jo. Tady přímo musel. To si děláš prdel. Jako jsou to Lidl hráči, ale stejně. A proč se mi to tak uladuje, kurva? Vydamageováno, vole. Easy. Můžu mu hodně jakou. Easy. Tak. Dobrý. Za tebou, za tebou, za tebou! Pojď, tam si ten Star Wars meč, tam si ten Star Wars meč. Ty vole. Jo, skvělý je u tebe, ale dobrý. Jo. Zabijím borce, ne asi, ty vole. Co děláš ty demet, nebo... To není mě třeba os. Ty vole, ten ta píča tady ve stíle, ale že volá ty pomíšky, že bych jich zvednul, jo. Oho, dobře, že. Píču, kdyby nezdrhal jak malá děvka, tak se to zabíjí jednoduše, kurva. Podrobně, vole, ty vole. Počkej, už tam jdu, vole. Jeden down. Počkej, tamhle ten ještě byl downutej, tak bacha. Ono bude zvednout jeho teammate. Ale už tam běží. Dostal do 67. Má do bílý. Down. Jo, už je vidím. Házím tam granáty. Jeden down. Tak ho dáš, vole, další down. Kde máš toho druhého? Dobrý. Team vibe. GG. Tam se fightí. Tam se fightí, tam s tým po bloku. Dostal. Má za 59 do bílý. 29. Down. Tam se fightí taky. Jo. Tuto. GG. Vidím borce. Down. Au, dostal jsem snipe. Dostal jsem snipe, tady. Tamhle nahoře, týpci. Kurva.